Já jsem si mi vyčul. Ahoj lidi, dneska vás vítám do dalšího videa, tady Tom. A dneska vás vítám do dalšího videa, dneska si zahajeme DOS, OK? Tak jdeme, jo? Já chcete říct jednu informaci, budu zítra natáčet video, kde budu plnit, co napíšete do komentářů, tak já to budu splňovat. Jakýkoliv úkol, tak já to budu splňovat, jo? Takže si říkejte úkoly do komentářů. A to bude mít nejvíc lajků do komentářů, tak já to dám do videa, jo? No nic, jdeme hrát. To snad není možné. Siňurko, já to ještě na chvilku. Tak, už jsem tady. Jo. Tak. A dneska, dokud budu umírat a umírat, tak já to budu zkoušet pořád to dohrát, jo? A udělám navíc 2 endingy, co tu jsou. Ten secret a ten do 100, víte co? Tink. Byl klíč. Prostě nebudu nic vybírat, prostě budu bězet, víte co? Hop. A jestli se chtěli dát si díl z té hry, tak dejte 200 000 lajků, jo? A odběru a zvonecku. Tak, teď. Tak, já si jen tak jdu. Tak. Nejde koukat! A já to nemůžu. Zapni se běhnout tý obludě. A jestli něco zahlídnu, no si to prostě nesimnu, tak mi musíte hradit, jo? Já si to pak budu číst, co musím dělat a to další do komentářů, jo? A jste věděli. Nejsou to ty věci. 11 000 veze! Juhu, vyhrál jsem to! Musím se na to si kliknout! No, já nebudu dělat ty prostě. A to nejsou ty. Já jsem se bál, jestli se tam budou ty druhý dveře. Jako se, víte co? Tam jsou to 2 dveře, tak si musíte vybrat. To je špatná a dobrá. Znáte to? Dnesní dost veze, to je hrozný. Co jo, aspoň batelku. Prosím. Nic ani nezajímá, já chci prostě batelku. Nebo ty vitamíny, co je zrychlujou. Jezdicky, to jsem si právě teď všiml. Ne, musím se schovat. Jo! Hop. Málem jsem umrzal, brutálně. Mám toho, jak se jmenuje? Ten, co když si dělá to ps. Tak, sorry, já jsem tak ta trouba. Tak. Hop. A můžeme jít do světa.
Takže na 2000 nám to platí on, ne? Jo. Že nám bude 4000. Nad 1500. Na 1500, no. 500. Můžeme jít. Už máš to? Jo, tam je to koupí. Jo. Já se ještě kouknu do smlouvy radši, Zlatino. Jo, já mám den, že nad 1500, ale mohu tam uvíct 2000. Ještě se kouknu. Tato. Tato. Hm? Ne, Ale koukej. Hodí se. Hele, ty jsi opálený. Koukni se, jak se ti hodí pleti, on tě úplně rozjasňuje. maminko. Pojď se podívat na něco. Počkej, pojď se podívat do zrcadla na něco. Nepotřebuji na co. Dobře, ale chci... Klid? Na co klid? Nechápu, ale musíme jít do světa. Tu kameru za okna. Tak. Aha. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem se to lekl. Co mám dělat? Tam to bylo nejdelší, Zlatino. Co mám dělat? Kde jsou ty tupí dveře? Kde to je? Kamo, kde to je? Co tohle černý? Kde jsou ty dveře? To jsou klasický černý. Jo, stačí. Kamo, kde to je? No, Já chci dveře. jako určitě Tady! hodláš do Já jsem kratice. trouba. Tady to No máš. jdeme si. A? Tašku máš tady boty, nevím, kde máš. Ty vole, co to zkoušej? Jako na fakturu za 2,5. To je ten háčko. Kde jsem to? Ne, mně stačí jenom to. Ty se spavouku. Tady! Já to napíšu a napíšu. O tom jsem se s ním mluvil. Zaplatím Tohle, stovku, já jsem si- to je to monstrum. Z Doors nejvíc nenávidím. Nezaplatí celý Zlatino, on mi hned, A to, že máte tu já jsem smlouvu, jen ten že celnoch to tady sám. Afriky, ten, Jo, jak jenže má ve smlouvě jedno do oko. 15 Sek, 15 to, že platí on. nebo něk, já Já nevím, do jak se to 15 se jmenuje. půjdu 2000, já jsem se podívala do smlouvy. Já ti říkám, že to bylo 15. Come on. Já jsem zapomněl vám říct pravidla, jaký mám. Dokud umřu, tak tam musím jít s nějakýma lidma. Prostě hráčema, já vám... Prostě víte, jak to myslím. No, keci, jo. Nebo ne. Tu znova. Já to musím zase platit. Dan. To nezajímá mě to, kamo. Pardon? Tak už jsem... Ne, už jsem asi ve... já nevím, jak... Počkej. Já jsem zapomněl. A tam není. Já nechci být Grinchman. Tak, tolikrát jsem dveřích. Já už jsem ve 11 dveřích. To jsem frajer, co? Prostě jdu, nic nedělám. No, knihovna, to jsem si lekl. Teď to musím vybrat. Teď to je na mě. Dneska mám takový tejkas, vy budete hrát dole, a vy nebudete. Počkej. Kam ono to jde? Au, ty svilky jsou pak bolestivý. No nic. Teď si jdeme zahrát něco Doors. Tak. No jel jsem do dohra a teď jdeme na Doors 2. Hop. Jdeme go.
To bude originální DOS. No, Hra jo, 2. já už nemůžu. Sadím se. No. Jak to ty vo? Jak to? Skat. Jen byl jinak. Nechápu, vole. To si znova. Jak to se to nejde, ty vole. Ty mi to jde, i když nenatácím. Tak mi to jde bez problému. Jak to? Nechápu. Hop. Ne, už jsem nechtěl. Znova. Jdeme se do toho vrátnout. Dělám backrooms. Co se to děje? Jdu hrát. Co dělám vůbec backrooms? Co tu dělám backrooms? Co tu dělám? Mami, stačí, že jsem... Myško, když natáčíš, nemůžu na mě. No nic, jdeme hrát do backrooms. A jak to, že jsem se tu objevil? Nechápu. Co je nějaká novinka? Co je tu ten update? Jestli je tu update. Doufám, že to nic nebude nahánět. Co se bojím? Můžu tu běžet? Nemůžu. Tak se můžu klecet a skákat. Já ani nemůžu běhat, kámo, ne. Počkej, co to je? Asi nic. Samity? Co to je samity? To jsou asi zepty. Ale co to vůbec dělám? Bejku. Vždycky to bludísně nekonecní. Co to vůbec dělám? Co to? Něco jsem viděl? Asi jsem to. Come on, ne. Co to dělám, backroom? Co to dělám tom bludísně nekonecním? Nic, musím tu Tam trošku otevři, Jasně. Nechápu, kam. Je to nic? Kam, jasně. Co je to za místo? Já si ani nepůjdu. Půjdu asi tudy. No nic, dal jsem to asi 10 minut. A nic se nenasel. Co to je? To jsem se ani všiml. To tam předtím nebylo. Co to je? Ale vezmu si to. Proč ne? Takže ty ubíjíš backrooms. Něco, co ti dodá sílu, teď si to prostě vezmi. Myško, Jo? co kdybych ti udělala pizzu zítra? A co mi vůbec uděláš? Tak jo. Co tu dělám, backrooms? Co to je? No nic, tak já si koncím. A jestli chcete další pokračování, tak dejte 100 000 lajků. S tím ahoj.